teplo domova. Ano, to je velmi známá fráze. Dnešní doba nabízí různé technologie topení a je pouze na vás, jaké si zvolíte. Majitel tohoto krásného srubu volí úsporné, inteligentní, zdravé a samoregulační topné systémy Maxeco. Znáte tento systém? Že ne? Pojďte se s námi tedy podívat, jak to celé vzniká. Zaměříme se na pokoj v levé části srubu, kde vám ukážeme, jak jednoduchá a rychlá je montáž tohoto druhu topení. Pravá část je již připravená na záklop pomocí desek Fermacell. Podlaha je osazena tepelnou izolací a připravena na instalaci topení. Ukážeme vám jednu z možných variant. Instalaci pod nášlapnou vrstvu podlah se stavebními deskami. Nyní je skladba podlahy následující. Podklad a izolace. To, co vidíte, je odrazová tepelně izolační folie tloušťky 5 mm. Folie je rovnoměrně natažena do celého pokoje. Pozor, folie se obrací odrazovou plochou dolů do podlahy. Folii upravíme do přesného rozměru. Spoje musíme přelepit doporučenou páskou Maxeco. Každý pokoj má rozpracovaný plán instalace topné folie. Detail rozmístění folie v tomto pokoji. Dalším krokem je protažení kabelů regulace a ovládání topení. V detailu vidíte dvě čidla, které jsme protáhli husím krkem. Montáž nám jde pěkně od ruky a můžeme přistoupit k natažení topné folie Maxeco o tloušťce 0,5 mm. Je neuvěřitelné, že něco tak jednoduchého nám vytvoří zdravé teplo našeho domova. Podle předepsaného plánu připravíme topné folie. Topné folie Maxeco můžete instalovat kamkoliv pod všechny druhy krytin. Laminát, vinyl, dlažba, sádrokarton a další. V čem jsou topné folie jiné? Většina klasických otopných soustav využívá fyzikální jev nazývaný konvekce, který označuje proudění tepla prostřednictvím kapaliny nebo vzduchu. Při konvekci dochází ke ztrátám a zpoždění. Topné folie Maxeco předávají energii hlavně infračerveným zářením, sáláním. U tohoto fyzikálního jevu dopadá energie na předmět, který je ohříván, okamžitě bez časového prodlení a se zanedbatelnými ztrátami. Dochází k rychlému náběhu pocitu tepla a šetření spotřeby energie. Sálání denně cítíme od našeho slunce, které je zdrojem veškerého života na Zemi. Z něj sálá infračervené záření, které našemu tělu dodává tepelnou energii. Topná folie sálá dlouhovlné infračervené záření, označované jako IRC, s vlnovou délkou 3 až 100 mikrometrů bez viditelného podílu světla. Toto vlnění prochází vzduchem bez jakýchkoliv zábran a mění se na tepelnou energii až po dopadu na plochu předmětů, jako jsou stěny domu, nábytek, ale i lidské tělo. Při sledování práce našich pracovníků vám vysvětlíme, jaká je účinnost topení Maxeco. Infračervené vlnění je součástí každého zdroje tepla, včetně našeho slunce. Jednotlivé zdroje tepla, kamna, radiátor, topná spirála, uhlíková tkanina, se liší účinností, jinak řečeno množstvím ztrát, které vznikají při proměně jedné energie v druhou. Aby radiátory plynového topení vyzářily určité množství infračerveného záření, musí energie uložená v plynu rozpohybovat elektrony v kovu v kotli, ta pak rozhýbe molekuly vody, voda předá energii radiátorům
a nakonec radiátory částečně vyzáří infračervené záření a z velké části ohřejí vzduch v místnosti. Ten pak ohřívá stěny a všechny předměty. U topných folií tento zdlouhavý proces vzájemného si předávání energií odpadá. Elektrická energie se v uhlíkových vláknech proměňuje v infračervené vlny, které pak ohřívají okolí i naše těla. A to prosím dělá s minimálními ztrátami. Je to jako opalovat se na horách na sněhu jen tak v plavkách, i když je teplota okolního vzduchu pouhých 5 stupňů. Poslední fáze před záklopem je natažení krycí folie. Také folie se musí přelepit páskou Maxeco. V druhé části pokoje se připravuje oživené topení a zkouška systému. Pracovník provede závěrečné prozkoušení a vše zapíše do připraveného formuláře. Vidíte, že veškeré hodnoty se musí shodovat s předepsaným plánem instalace topení. Navíc provede manuální kontrolu folií pomocí dálkového měřáku teplot. Nyní máme celé horní patro připravené k položení desky Fermacel a podlahové krytiny. Největší výhodou folií Maxeco je samoregulační schopnost, která snižuje náklady na vytápění. Samoregulace folií zajišťuje úsporu elektrické energie až o 15%. Samoregulace také zvyšuje bezpečnost provozu, protože díky této vlastnosti se folie nepřehřejí do havarijních teplot. Moderní podlahové vytápění s dlouhou životností a záruční lhůtou, to je Maxeco.